Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě pořadu komentářů. Já tomu říkám televizní podcast o celebritách. Já se snažím vás tady neinformovat informativně o aktuálních kauzách a kauzičkách, ale vzít téma, který můžu okomentovat. A to první téma by bylo jako Bond, James Bond, ne. Vondráčková, Helena Vondráčková. Hlejte, Helena Vondráčková, ať je to, jak je to tak je jednou z největších legend české populární hudby a taky herectví. Jo? Ona má za sebou celou řadu jako dobrých rolí, já nevím, šíleně smutná princezna nebo jen ho nechte, ať se bojí a tak. Takže je dobrá herečka. Na rozdíl od Václava Neckáře, jo? který byl nejdříve hercem a pak se stal zpěvákem, tak Helena Vondráčková to herectví brala jako na vedlejší kolej. A ta pěvecká kariéra je impozantní. Víte, ono to totiž bude... Příští rok, 60 let, kdy je Helena Vondráčková na scéně, 60 let, ta její kariéra se oficiálně počítá, teď si dopočtěte, kolik je Heleně Vondráčkový let, ano, její 76, A ta její kariéra se počítá od roku 1964, kdy vyhrála nějakou talentovou soutěž, která se mi jmenovala Hledáme nové talenty, tehdy v Paláci Lucerna, a od té doby veřejně vystupuje. Takže je to od roku 1964, příští rok 60 let, kdy je na scéně. V, 70, v 60. letech se proslavila. Vedle Marty Kubišové. A, a znova říkám, ona celou dobu vystupovala i solově. Jo? Od roku 1964 je byla teda jako 16-letá holka, se stala zpěvačkou, která byla zvána na různé estrády do televize a podobně. Ale o pár let později dali dohromady to Golden Kids, což byl opravdový start její proslulosti. Jo? Václav Neckář, zmiňovaný Helena Vondráčková a Marta Kubišová, tehdy se stali a jako fenoménem těch 60. letech. Ale vemte to tak, že samozřejmě nebylo tolik nosičů informací hudby jako dneska. Dneska je internet a Spotify a YouTube a televizní, nepřeberné množství televizních kanálů a nepřeberné množství různých podcastů a podobně. Tehdy byla televize ne tak rozšířená samozřejmě zdaleka. Bylo povídání. Takže lidi si informaci Informace předávali. Bylo Rokoko semafor tady v Praze, a pak byly koncerty, to je všechno. Takže ta pověst Golden Kids byla ohromující, jo, ohromující. Dneska ty umělci samozřejmě mají možnost oslovit svoje publikum v milionech během jednoho nebo dvou dnů. To tehdy prostě nebylo možné. A vybudovali si ohromnou popularitu. Na začátku 70. let, samozřejmě po okupaci, sovětskými vojsky Golden, Golden Kid se rozpadlo a definitivní konec samozřejmě byl podpisem Charty 77 Martou Kubišou. Helena Vondráčková si vybrala jinou cestu, solovou cestu. Vystupovala s orchestrem Gustava Broma a dalšími a dalšími, ale stala se solistkou, zpívá pop a jazz celý cel, svůj život a lidi ji milovali. Jo? Tahle ta čistá pražanda vedle těch ostravských ikon Věry Špinarové. Marie Rotrové a Hany Zagorové zářila úplně stejně. Získala několikrát zlatý Slavíka a e, lidi ji milovali. Jo, pro ty její písně samozřejmě i e, pro tu její krásu. Po e, revoluci v roce 89 jako by trochu ustoupila do pozadí, ale to ustoupili úplně všichni. Jo. Protože se sem navalila najednou hudba ze zahraničí a my jsme byli lační po deskách, nahrávkách všech kapel, jejich jména jsme znali, ale neznali jsme jejich tvorbu. Takže to tak trochu ustoupilo. Jako jedna z mála těch zpěváků, tehdy ona se moc neviděla na té muzikálové scéně. Ano, třeba v Bídnících vystupovala, v muzikálech se účastnila, ale nebo byla blízko tomu světu, ale že by, že by mu naplno podlehla, to ne. Spíše to vypadalo, že se stáhla do ústraní možná. Měla svoje věrné fanoušky a věrné faninky, to měla vždycky, ale že by byla tou hvězdou, která plní i v těch devadesátkách nebo na přelomu milénia ty televizní estrády a bylo jí plno na nově a podobně, to tak nebylo. Za A nechtěla a za B měla takovou kontroverzi od roku 2003 je její manžele Martin Michal, který je jako podnikatel kontroverzní pověsti a kontroverzní povahy. On je prostě tvrdej a jakoukoliv zmínku nepříznivou tiskem nebo televizí o svojí ženě trestá žalobama. A to média nemají rádi, jo? to prostě nemají rádi, protože musí platit právníky. Ne, že by si ty média tak nějak zvláštně báli uh, těch žalob, ale prostě jsou to nepříjemnosti a upřímně řečeno, uh, redaktoři Bulváru jsou přesvědčeni o tom, že nejvíce potrestáte hvězdu nebo celebritu tím, že oni vůbec nebudete psát. Že ji budete ignorovat. Ne protože se bojíte, ale že ten největší trest je, že se o ní přestane mluvit. A to se stalo. Takže veřejně o Heleně Vondráčkové se toho mnoho nemluvilo, protože prostě ty bulvár, ten bulvární tisk nechtěl. Na těch sociálních sítích, což je další kanál těch celebrit, ona nějak zvlášť aktivní není, ale... Teď přichází po letech jo, doba Heleny Vondráčkové. Jo. Ona teď v sobotu vystoupí ve Stardance. Opravdu vystoupí ve Stardance ne jako účastník, ale zatančí tam. Ten důvod je jednoduchý, protože těch 60 let na scéně je obdivuhodných. Jo. Uznejte, že ona se drží ve formě, zpívá krásně. U některých těch zpěvaček ten hlas, hlas je svál. Jo. A když ho používáte 60 let každý den, tak vám začne odcházet. Jo. Už to prostě nezní. A je pravda, a nechci jmenovat žádný zpěvačky ale, nebo zpěváky, ale je pravda, že Helena Vondráčková ten svůj hlas drží v kondici. Takže jako její koncert je pořád jako zážitek. Jo. U některých zpěváků a zpěvaček, co jsem slyšel, už to teda takový zážitek není, už je to spíš jako nostalgie. Jo. No a Helena Ondráčková ne. Česká televize hned potom Stardance v sobotu Uh, uveřejní její jako dokument, dokument o Heleně Vondráčkovi. Takže tahle sobota bude večer Heleny Vondráčkovi. Jo. Na Českým Slavíkovi, který bude 24. Jo, tak uh, uh, bude uvedena do síně slávy. To je prostě celoživotní ocenění. Ona, myslím, byla zasloužila umělkyně za socialismu, teď bude uvedena do síně slávy Zlatýho Slavíka. Uh, a její koncerty, to je zajímavá věc. Jo. Její koncerty, ať je to, jak je to, tak jsou okamžitě vyprodaný. Lidi, přestože tak trochu ustoupila z té mediální slávy, tak prostě její koncerty jsou pořád vyprodaný. Ona se nemusí bát jako oznámit koncert a pak ho potupně rušit. Protože se to neprodá. Jo. Teď, ona teď koncertuje v menších sálech, nebo ne v O2 aréně, i když to nás možná příští rok taky čeká, ale je to okamžitě vyprodaný, takže lidi na ní nezapomněli. Nezapomněl na ní Zlatý Slavík, a nezapomněl na ní v České televizi, a nezapomněli jsme na ní ani my tady na Barandově. Tak, paní Ondráčka, hejte, um, i když mě váš manžel žalovali, tak já a já vás neznám osobně, nikdy jsme se neviděli, tak jako klobouček, já vám samozřejmě přeju další roky na scéně stejně úspěšný jako teď. A ty kontroverze nechme být, já se třeba vašemu manželovi budu věnovat někdy jindy, ne, nebudu, ale tady jako klobouček, příští rok bude rokem Helny Vondráčkové. Ta, je to jedna z těch velkých hvězd 60., 70., 80. let a jedna z mála těch velkých hvězd, který vystupují pořád v plný síle. No. A když jsme u toho tématu hvězd 60., 70., 80. let, další tou hvězdou, kterou jsem tady zmiňoval, je Marie Rotrová, jo. ostravská ikona, jak jsem říkal vedle Věry Špinerový a Hany Zagorový, ta, ta, ty ostravský věže, ona jich tam bylo více, Heidi Janku a podobně, ale ty, dal, ty, ty hlavní byly tyhle ty tři. Marie Rotrová eh, i ve svém věku, samozřejmě, který je už vyšší, eh, stále vystupuje a teď se pustila do velkého risku, jo protože ona má 28. prosince koncert v Outu aréně. A jestli si pamatujete, já jsem tady mluvil o Michalu Nesvadbovi a tomu projektu, o tom, a tom projektu Kouzelná školka. Michal Nesvadba v Outu aréně chtěl vyprodat Outu arénu pro rodiče a děti, kde bude předvádět tu svoji show Kouzelná školka. Akorát ono se to vůbec neprodávalo. Nikdo nebyl ochotný zaplatit, já myslím, tři nebo čtyři tisíce za lístek, nebo 2000. No a když máte dvě děti a do tam dva dospělí, jak je to 8 litrů za lístek, to prostě nechtěli, takže to zrušili. Potíž producenta, kterým je Leoš Mareš, byla v tom, že už ten sál tu auto arenu měl pronajatou a tu přímě ty auto areně je to jedno, jakmile s nima podepíšete smlouvu, tak musíte zaplatit za pronájem. Jestli tam budete sám nebo tam mít 15 000 lidí, jim je jako celkem jedno, jak se říká, tlustěchu zaplať, jo. A jestli si tam uděláš narozeninový večírek, nebo koncert Michala Nesvadby, nebo kouzelnou školku, tak nám je úplně jedno. Takže uh, Leoš Mareš se pustil do velkého risku. No a aby neprodělal, tak zrušil Michala svatbu. a teď měl problém. Koho tam dát? Kdo dokáže za dva měsíce vyprodat tu arenu? To není sranda, jo. Některý zpěváci nebo některé koncerty se promujou už rok dopředu. Jo, předtím než jsou, Uh, uh, aby se to vyprodalo. A teď za dva měsíce. Lóš Mareš se rozhodl pro Marie Rotrovou. Jo? A jestli teda Marie Rotrova za dva měsíce vyprodá outu arénu, tak to je teda výkon. No. Tak. A další komentář. Dneska má svátek Saskia. Já tady musím říct, Saskia Borešová, taky asi 60 let na scéně, nevím jak dlouho, uh, desítky let v české televizi. Ona je jako velká osobnost. Nejen, že vypadá výborně. Vlastně jako Saský Borešovou si desítky let pamatujeme pořád stejnou. Se svým typickým účesem, takovou tu tmavě zrzavou barvu, typickými brýlemi a takovým tím typickým hlasovým proje projevem. A máme ji rádi. Ona tam teď pořád každý týden uvádí, jak ten kaleidoskop se to jmenuje. A má pořád to vystupování Sasky Borešové. A dneska slaví svátek. Ona... Je velká osobnost ve smyslu takové vyrovnanosti. Dovedete si představit Saskij Borešovou někdy rozčílenou, v nenáladě, nepříjemnou? Ne. Tak buď je absolutní e, profík. Takže i když přijde do televize rozčílená, naštvaná, tak to na sobě nenechá znát. A Nebo taková ve skutečnosti je. Já jsem kdysi dělal právníka. Sasky Borešový a jejímu manželovi Petrovi Obdržálkovi. A já vám jako řeknu jednu věc, jo. ona taková je. A mimochodem to manželství s Petrem Obdržálkem, které trvá desítky let, jo. Oni se spolu krásně chovají, určitě, k sobě krásně chovají, určitě. Spolu měli různé krize a hádky a podobně, ale ona to zvládla s takovou grácí, kterou ji můžeme závidět, jo. Já... I když ji do ní najel Vojta Kotek, pamatujete si, jak ji urazil někde v televizi, tak ona to přešla s takovou jako grácí. A to, to, to na ní mám rád. Možná vás tenhle VIP svět, tenhle ten komentář jako moc nebavil, protože byl takový oslavný, ale opravdu takových ženských, který s takovou grácí a noblesou přejdou urážky a, a partnerský neschody a podobně. Masích je hodně, já jsem chtěl říct, Není moc, asi jich je hodně, ale měli bychom si jich všímat. Tak takový malý medailonek se Borešovi.